Partisaurus. www.partisaurus.cz. Zábava je nutností, ale bojíte se starostí. Tak zvolte nás a vše půjde s nás. Let's look! Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil absolutní novinku v oblasti eventů. Řada z vás si jistě všimla, že v poslední době je fenomén unikových místností. Unikové místnosti mají ovšem jednu nevýhodu, a to je kapacitní problém. Přivezme k vám, do vaší firmy, do vaší společnosti nebo vaší eventové agentury pro vaše klienty těchto úžasných až 12 boxů. A každý tento box v podstatě simuluje jednu unikovou místnost. Tenhle je určitý časový limit. Vidíte zrovna, že jsme otevřeli první část této hry. Dostanete časový limit, ve kterém máte za úkol jednotlivou krabičku, které říkáme T-Mobile Quest, otevřít. Takže dokážeme během jedné hodiny zabavit třeba až 100 lidí. Ať se vám líbí i další naše videa. Váš Partisaurus.